AS Arena Kladno, reprezentant ČR v kickboxu, 189 cm, 25 let. Je to zaměstnanec letiště, takže to má do práce odsaď kouda z OC6. Jan Mudraninec! ...178 cm. 22 let. Je to zkušený boxer. Několik desítek zápasů v boxu. Pochází z Brna. Jan Ryšavý! Takže boxer ve dvou boxer. Váha do 85 kg. Osmej street fight dnešního večera. Jsem zvědavý, protože Honza Ryšavý, nebo jeho oblíbený fighter je GSP. Což je za mě nejvíc technický fighter v UFC. Za mě taky. Tak uvidíme, jak moc je oblíbený, jestli jenom vizuálně. Jo, ty nohy jsou kurně rychlý. Jo, tak je to mistr světa v kiku, no. Hubenej, vysoký. Nepříjemný. Znám ho, má strašně rychlý ruce, strašně rychlý nohy a je tvrdý. A blbý je, že je i přesný. Teda blbý pro soupeře. Wow. Ale krásné, takové exky. Pozor, ale Honza Ryšavý se nenechá vůbec zaskočit. Ale další high kick. Ty vole, tohle až ho chytne. To je rychlost, to už jsem dlouho neviděl. Já ti říkám, znám ho a je to fakt nepříjemný. Kolik mu je? Je mu necelých 30. 26. No, člověče, ale mohlo to ještě pokračovat, no. No, ale. A je to konec zápasu. Asi ne. Je vidět, že má ty zornice rosto. Bohužel je to tak. Ale teda musím říct, že ta kosa, co tam... Je tu konec zápasu. O, za mě trošku předčasný. Jan Ryšavý s tím úplně nesouhlasil, protože byl připravený. Ještě bych to nechal na zkušenýho boxera, zvyklýho na otřesku. Ale jsme v karášových bitkách, ale furt nesmíme zapomínat, že o zdraví jde především. Takže za mě dobrá práce rozhodčího Honzy Frány. Je to tak. A zase na druhou stranu Honza Ryšavý ukázal, že se jen tak něčeho nebojí. A když to dobře dopadne, tak by se mu možná dali ještě nějakou šanci třeba super fighty. V prvním kole dnešního večera. A vítězem je Jan Mudraninec!